Tak jo, takže ahoj, vítám vás u tohohle videa. Dneska budeme hrát 1v1 LOL, jak jsem slíbil. No a já to nebudu okecávat a rovnou jdeme hrát. A rovnou vysvětlím, proč jsem netočil, co mám v plánu do budoucna a tak dál. To jsem tak dlouho netočil. No, bylo to z toho důvodu, že byl jsem v Americe, potom jsem byl nemocný a potom se mi nechtělo. To je vlastně celý důvod. A dneska jsem si konečně řekl, že něco natočím. Nebo jakoby už včera, ale to jsem pak chtěl být ještě s rodinou, protože byly Vánoce. Což všem doporučuji. O Vánocích nebuďte na telefonu. Prostě buďte s rodinou i dneska. Tohle video vás nechám dokoukat, ale pak utíkejte za rodinou, protože prostě to je to nejdůležitější. No, teďka, co mám v plánu do budoucna? Tak do budoucna mám v plánu udělat si IRL kanál. A vlastně třeba budu tam točit svůj PC setup, IRL content s kamarádama, všechno. A podle mě by to mohlo být velice fajn. A chtěl bych, abyste do komentáře napsali, co si o tom myslíte. A nebo taky 100% napište, mě to i celkem zajímá, protože rád jako budu vědět, co jste vy dostali k Vánocům. A prostě napište do komentáře, co jste dostali k Vánocům. Wow. To jsem nečekal. Nevadí. Kdyby ještě bych chtěl se vás zeptat, jakou hru byste chtěli, abych natočil, protože já vlastně už moc hry nehraju, jediný, co hraju, tak je Fortnite na mém PlayStationu. A jen takový malý sneak peek. Mám v plánu streamovat, ale nechci toho víc říkat, protože je to takový ještě úplně nevím, ale mám to v plánu někdy zkusit, což by mohlo být fajn. Bum, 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 bum. Vžum, vžum. Jdeme na něj. Hehehe, co jsi myslel? Dobrý, a já asi umřu. Tak, tenhle by byl mrtvej. Kolik mám killů? 3. To není vůbec špatný. Tak kde pak jsou? Támhle. Nice. No. Tak jo. Tak tohle bude pro tohle video úplně všechno a zatím čus.